Jaké chcete vaše město? Město, kde lidé bydlí ve skvěle zateplených domech a účty za energie je netrápí. Chci město, ve kterém jsou bezpečné ulice pro chodce i pro cyklisty a veřejná prostranství bez bariér. Chci stromy v ulicích, které ochladí naše město a ochrání nás před dopady klimatických změn. Chci kvalitní, pohodlnou a cenově dostupnou veřejnou dopravu. Zelení starostové a starostky u nás i v Evropě ukazují, jak mají vypadat lepší města. Pracujeme na tom každý den a co víc, už 32 let bez jediného korupčního skandálu. Co prosazují zelení, je to, co dělá města příjemným místem k životu. Chcete lepší města? Volte na radnice Zelené.